Agamy z příbuzenstva agam osadních patří k nejtypičtějším ještěrům Afriky a my je tady ukazujeme rádi, jsme na ně docela pyšní. Je třeba říct, že zároveň patří k jedním z obtížných chovanců. Jednak žijí krátkou dobu, jsou to docela choulostivá zvířata, rozmnožit je není jednoduché. Momentálně chováme agamu, které říkáme agama západoafrická, a poté, co to vypadalo, že jak v naší zoologické zahradě, tak v ostatních zoologických zahradách v republice o tenhle druh přijdem, tak jsme tady soustředili všechny zbylé agamy. Agamy od nás, agamy z Plzně, agamy z Olomouce, a pokusili jsme se znova nahodit to kolo rozmnožování, protože u takovéhohle drobného ještěra je zapotřebí, aby každý rok se rozmnožoval, aby každý rok se vytvořila záložní populace, která dostane příležitost k rozmnožování příští rok nebo za dva roky. Takže máme velkou radost, že se kolem Silvestra začala líhnout mláďata. Byly to poslední mláďata loňského roku vlastně. Podařilo se nám vylíhnout do současné doby asi 16 mláďat. Takže ten projekt záchrany tohoto druhu v českých zahradách, dá se říct, že se podařil. Další okolností, která komplikuje chov agam, je to, že pohlaví mláďat určuje teplota při inkubaci. Známe to dobře u želv, ale prvním druhem, u kterého jsme zjistili, nebo věda zjistila, že plazy jsou schopní tohoto způsobu rozmnožování, byla právě agama osadní. Bylo to v roce 1966 a to rozpětí je hodně vysoké. V tomto případě samice se líhnou do 26 stupňů, samice se potom líhnou v teplotách vyšších. Ta teplota pro samice je hodně nízká. My jsme s tím měli problém, protože někdy se nám stalo, že jsme vylíhli jenom samce a neměli jsme žádné samice, a že třeba ten rok jsme tu záložní skupinu vlastně nemohli správně sestavit. A přišli jsme na způsob, jak s tím pracovat. Líhneme ve střídavé teplotě, ve dne máme nastavenou v líhni teplotu až 33 stupňů, v noci klesá ta teplota na 25. Tenhle způsob inkubace je maličko riskantnější a má o trochu horší výsledky ve smyslu líhnivosti, ale ta mláďata jsou mimořádně vitální, mimořádně čiperná a hlavně líhnou se v přibližně vyrovnaném poměru pohlaví. Jednoduché není ani přivést toho samce do takové nádherné barvy, jakou tady má. Vlastně za poslední 4 roky našeho chovu tady vypadalo, že máme skupinu samic, sem tam nějaké vajíčko, sem tam nějaké mládě, které nestačilo pokrýt tu potřebu. Ale vlastně takhle nádherně zbarveného samce jsme tu neměli. To jsme si museli odchovat. Musel to být krásný mladý samec, který v ideálních podmínkách se začal projevovat takhle. A já vždycky ho tady vidím s ohromnou radostí a vlastně strašně rád se na něj podívám, protože takhle vypadá zvíře, které kypí zdravím a vitalitou. A je to vlastně takový odznak toho, že se nám ten chov daří. Nejenom ta mláďata, ale i takhle nádherně zbarvený samec.